Sám flaši, pravá ruka už ti ne. Dobře,
Máme, hej! Nevidíš, ty vole! Hari!
Tahej, tahej. Tahej. Stani, ještě, ještě. Pojď, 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 p
jak vrata pučo. Ven, Pando. Ve 20. minutě dochází ke střídání brankářů hostujícího týmu. S číslem 30 odešel Viktor Budínský a s jedničkou ho nahradil Martin Hrubý. Sam.
Pičo! Otoč se! Nemá šmigiňu, nemá dobře! Šmigi, Romce, jeden dále, Šmigi, pojď! Šmigi, do středu! Vlastně bol, ve! Necůvej, Juro, necůvejte! Pojď k sobě! Juri mu! Máte zdeškem jedeš? Druhé balon máme! Věž, Šmigi, věž! Kuzma, věž, dobře! Pravá, Haco! Sobě! Jsem vůbec nevěděl, že má rozbitou hlavu. Musel střídat na konec.
Jany. Otyž dobře, cukni takhle. Otyž hraješ ofenzivní, jo, neuvěřitelné. Tahy. Otyž ne, jsi škole. Další. Jeden, dva. Jak nemá nějaký blbý číslo? Maki! Maki!
cukni dozadu, sorry, cukni, nemusíš. Cukni, zpravy. Ještě papí do kola. Cukněte, cukni, stáz, cukni dozadu, k sobě. Postav se, posouvej, posouvej. Maj, nechej! Flaši! Hej, hej, zahrím! Suri! Suri, ho! Pojď, pojď, dobrá práce. Vylez! Vylez!
Sam. Pojď tady. Vystupaj. Co říká Svanda? Vaši záda ti přijdou. Rozdej, rozdej. Záda Karlito, pravá ruka. Janisa. Janisa. Ve 40. minutě vstřelil první branku hostujícího týmu hráč s číslem 4 Jira Sor. Hey,
Skončil první poločas přípravného utkání mezi Hanáckou Slávií Kroměříše Baníkem Ostrava, po kterém hosté vedou 1-0 brankou hráče Jira Sor.
Thank you.
Tak pojď! Sám! Pomalé záda! Vyčer! Vlak! Vlak! Dělej!
51. minuta, vyrovnávací branku domácího týmu vstřelil hráč číslem 19, Patrik Červenka. Thank you.
Aule! Sam! Vygada! Střelejte ti! Sam! Plazmu můžete dostat, ne? Od všechny. Ano, a když mi řekli, že mám nulu, tak mi dali právě vláda, už si žádosti o to, a to
třikrát. A vždycky se třikrát, se vždycky presují těsně před turnou. A pak už vlastně to? No a potom už jak to říkali, potom jako, že se mám ozovat. Takže potom se třeba čipku, nemocí, vlastně si půl roku čeká. Jo, to dlouho potom. Zahrávat nebo to tam dát? Tak vám to tam kluci nevlíkne. Tíží!
stojíme, stojíme, necouvej! Teď ty, hej! Sám! Vylez! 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 Sám! Luka! Zada Kali! Ej! Prava! Tak zález jeden! Poši, 2-1, poti Zada! Informace pro zástupce médií. Dnešnímu utkání přihlíží 450 platících diváků. Děkujeme. Tímto bychom vás také chtěli pozvat na další utkání, a to 7. července. Zde bude Baník hrát další přípravný zápas proti Skalici, a to od 17.00. Takže 7.7.17.00 Baník Skalica. Dva dny na to, 9.7. budou hrát naši borci přípravné utkání s Třincem, a to taktéž od 17.00. Takže 9.7. v 17.00 proti Třinci. A hned den poté, 10.7. od 10 hodin Baník zde se hraje další přípravné utkání proti Senici. Takže 10.7. v 10.00 Baník Senica. Jste srdečně zváni. Go! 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 Go!
Míčo! Sam, sam! Yeah!
tuhle žuť. Takže nezapomeňte 7. července v 17.00 Baník Skalica, 9. července 17.00 Kroměříž Třinec a 10. července 10.00 Baník Senica. Thank you.
Sam! Leží tak blízko. Hej, kluci už letí a to je velká rychlost. Mohli by tě zbourat. Když by tě zbourat nechtěli, že ti uhne, tak by se mohl zranit, víš? Skončilo přípravné utkání mezi Kroměříží a Ostravou, a to 1-1. Děkujeme za vaši návštěvu a budeme se těšit 7. července od 5 odpoledne, kdy bude Baník zde hrát se Skalicou. Pěkný den. Thank you.
Jak jako já mám v autě všichni.